This will break the internet. Are you ready? No Nut November. Kamo, já prostě... A počkat, citlivý obsah. A je to tady. A je to tady, zobrazit reel. Co se děje s Instagramem? Já jsem jakoby... Hele, já vím, že lidi psali, že teďko se strašně změnil algoritmus a jsou tam samý prostě násilný a gore věci a kartely a podobně. Ale já jsem dneska byl na Instači a prostě v reelech mám furt to samý. Mám tam Ryan Gosling, memes, Sigma posting, Gothholky, Deftones, 90kový kapely a holky ve fitku. Mám tam prostě furt to samý. Já dneska viděl live porod ve vodě. Já mám vždycky jeden reel, sexy blondýnu a další mám gangy a násilí. No to je, aby tě jako drželo ty horny levely v nějaký snesitelný úrovni. Sputník, díky za půl roku, děkuju moc. Mně tam chodí odhalený. Zkus to teď, je to broken. OK. Já mám spoiler reel, kde prostě někoho zabijou. Já se jdu podívat. Tak, počkej, mrknu se, co mi to tady doporučuje. Vyberu reel a jdu scrollovat. Schválně, jak dlouho budu scrollovat, než najdu něco, co je absolutně závadný. Straight guy in front of his friends. Taylor Swift faninky. Já s Vávrou. Někdo v letadle. Virgin Surgeon versus Chad Doctor. Dobrý, co dál? Reklama. Liberálové Final Boss. Furies Pronouns a všema vlajkama. Co dál? Co je ty chcíplotínko? Středa ti nevoní. Chill guy. Je... OK, teď tady mám psa, co kouše cápkovi koule. Jakože actual jeho pytel neoholenej. Dobře, co dál? POV, můj best friend má deprese, je tam gotička, co si háže kozama a je nahá, ale nejsou vidět bradavky. Jasně, že jo? Co dál? Linkin Park. Cápci, co hulej. Hail to the king, baby. AI, jak Elon Musk líže Trumpovi nohy. Holka z prdelí. Oliver's Bring Me the Horizon. Foxová. Já to ochladím. QT videa. Jakoby já to mám v pohodě, no. OK, dobře, tak teď mám cápka, co jede po koleji do Světimi. Ale tak to je jakoby, pro mě to je jako běžný, jako ten edgy humor, to nejsou jako gore věci. Ha! Tady je koza, co si chčije do pusy, OK, to je docela funny. To je docela funny. Jako kozel teda. Koza by to asi nezvládla, ale jako... To ti někdo musí poslat ten gore a ono ti to pak začne vyskakovat. Dnes jsem hodinu scrolloval, byly to jenom vraždy v gangách a ve válkách, četek, jako já nevím, no. A proč jako ty vole se rozhodneš, že dál scrolluješ ten Braid Rot? Musíš vypnout apku. Co to znamená, Mášo? Já tady mám Elona Muska s motorovkou. Classic. Nejlepší by bylo, kdyby udělal Elona Muska, jak běží s tou motorovou pilou, jak Patrick Bateman. Potom, co prostě zabije tu jednu děvku a běží za tou druhou. Vypni a zapni IG, ať se načtou nový reely. Ale já jsem to vypnul.
Teď jsem zapnul prostě, teď jsem to zapnul. Stačí zobrazit pár rysů, už mi to vyskakuje jeden za... Mě to ale nevyskakuje, já mám jenom věci prostě svoje. Tady je cápek, co hajluje s bílým monstrem. Gotička, co hraje Bring Me the Horizon na kytaru. Já tady prostě nemám ty věci. Hail to the king, baby. No Nut November. Kamo, já prostě... A počkat, citlivý obsah. A je to tady. A je to tady, zobrazit reel. Jo, a už střílej Černocha. A je to tady. Jo. A už dostal. Ze 3 gloků současně. Pro jednoho bodnul policajta. Tak, a je to v pí. A teď už to pojede. A teď už to pojede. Ne, to jsem já. Ne, to je holka, co si leje. Resuscitace dítěte, skvělý. Aleš Bejr. Tak to je dobrý, jak to je v té... Nevím, jaký kategorie. Citlivý obsah. A je to tady. A už to jede. A už to jede. Cápek přejete autobusem. GG. Citlivý obsah. Zobrazit. Cápek točí maty. Frajer přijde ze zadu, střelí ho do hlavy. GG. Citlivý obsah. Zobrazit reel. Cápek padá z balkóna, rozjebává se a má hlavu na chodníku. Citlivý obsah. Zobrazit reel. Cápek sedí na baru, frajer mu prostřelí hlavu. Už reálně každý druhý reel už je teďko citlivý obsah. Dík, no. Dík, chat, fakt dík, vole. Fakt dík. Prostě všechno je teď tohleto. Každý druhý reel. Dík, chat, fakt dík za tutoriál. Hail to the king, baby. Citlivý obsah. Kamo, tak to jebe. Prostě z Instagramu se stal Reddit. No, se z Instagramu stal Reddit. Tak to je extrém. Hail to the king, baby. No jistě, a už je tady school shooting. Borka rozflákaná na motorce, potom co jí srazí nákladák. Dobrý no, tak dík chat, tak jakoby já si ty vole, tak jako na týden vypínám Instač, respektive neprocházím reely. Zkus to fixnout tím, že u těch reelů dáš nemám zájem. Rothwelde na to teď dělal video. OK, a je nějaká teorie, proč se to děje? Je nějaká teorie, proč se to děje? To jako Zuckerberg povolil nový algoritmy po tom, co vyhrál Trump, nebo? Což mě zajímá, proč to doporučuje doslova stejné věci, co mě. No asi tak to jsou prostě, já nevím, to jsou třeba, že jako opravdu jsou nějaký ty, jako virální gore a real crime videa. Spadnul celosvětově filtr proti násilnému obsahu. Jo, takhle. Fixni to... Vojtas lifehack, fixni to tak, že to každému tomu reelu dáš srdíčko, je to hack. Chat má pravdu tenhle cápek. Hail to the king, baby. Ten stav je právě už po tom fixnutí. Skvělý. Sapiátor dík za 51, děkuju. Exi, děkuju moc za 69, děkuju ti moc. Já tam mám jenom Trumpovy výroky bad game, přesně. Vincent dík za 100, čus, ne? Dneska jsem scrolloval asi 30 minut a po 2 minutách už to byl jenom gore. Skvělý. Skvělý. Super, no. Musíš dát follow všem účtům, který tohle postou, je to easy fix. Dobrá, chat, netrolte to. Netrolte to. Neskočím vám na to, nejsem takový trouba. A nebo jsem? Kamo, já tam měl mýmy a psy. To bylo to jediné, co jsem tam měl. Teď tam mám, jak se lidi kuchají zaživa a jak jim explodujou hlavy na silnici po tom, co je přejede nákladák. Jak se tohle může stát prostě?
Co to je sakra za brutální fail? Vypadá, že prostě kámo najednou Meta takhle otevřela brány pekel a čuspic, neexistuje cenzura, dělejte si, co chcete. Tak takhle to působí. Podmínky, ten algoritmus nějakým způsobem upravili ten filtr a najednou jim prolítlo tolik videí. Já si myslím, že to je prostě nějaká chyba toho, jak funguje automatická moderace, ale tahle ta chyba je teda jako velmi nepříjemná, kámo. Jako velmi nepříjemná. Tohle je celosvětový výpadek, kterýho je teď plný Reddit momentálně. Jako momentálně je absolutně plný Reddit tohle, jenom těhle příspěvků. Tyhle ty videa prostě... Je to tam, no, fakt. Instagram Reddit, kamaráde. Instagram is now 100% gore. Instagram user being served gory videos of killing and torture. Now it's flooded with graphic content after moderation team goes on strike. Insta is force feeding violence or wants to cover something. I just saw at least 10 people die on my reels. Víš, při toho Redditu? 27. February, you will never forget. Something massive is coming, bigger than anything else you have ever seen. This will break the internet. Are you ready? Ty kámo, fuj! Já mám husík už jak... Tady z tohohle. Toho tam mám furt. Ukaž to. No je to po celém světě, ale kámo, je to po celém světě. Není to jenom, kámo, není to jenom v Česku. Je to úplně všude. Stávka korekčního týmu Instagramu. Počkej. To fakt? A to je jenom fact checkers, to by nemělo být jako content checkers. Takže Meta is getting rid of fact checkers, tak Rebecca knowledge is more harmful than operate on the platforms now. Ale to kámo bylo... To bylo v lednu hlavně, 7. A díky Lučina, a hlavně to bylo... A to jsou fact checkers, víš co, to je spíš jako, to je na hoaxy a tak, to by nemělo být jakoby content checker. To je něco jiného, kámo, fact checker, když si napíšeš post, že kámo, když vypiješ savo, tak ti neudělá nic covid, víš co. A tam ti vole fact checker napíše, že to je fake a tady takový vole věci, víš co. Ale je to halus, že to jako není fixnutý, to je třeba 3 hodiny se to děje tady tohle. A víc kámo, 6 hodin kámo. Uklizeno. Konečně. Skladný řešení. Ahoj, TikTok clips, ahoj. Tohleto jsou moje Instagram reely teďko.